Vega je nejjasnější hvězda v souhvězdí Liry a také pátá nejjasnější hvězda na noční obloze. Pokud se podíváme na její základní parametry, tak je to 0,5 miliardy let stará hvězda modré barvy, asi 2,4x větší a 2,1x těžší než Slunce. Se vzdáleností 25 světelných let se jedná o jednu z nejbližších hvězd. Z tohoto by mohlo vypadat, že Vega je naprosto normální hvězda. Při pohledu zblízka ale zjistíte, že tomu tak vůbec není. Vega se totiž od ostatních hvězd odlišuje extrémně rychlou rotací okolo svojí osy. Zatímco Slunce se okolo svojí osy otočí jednou za asi 24 dní, Vega tuto otočku dokončí pouze za 12,5 hodiny. Takto rychlá rotace způsobuje to, že tato hvězda nemá tvar koule, ale spíše připomíná vejce. Nejen to, ale takováto vysoká rychlost rotace dosahuje 90% maximální rychlosti. Kdyby tato rychlost byla ještě o něco rychlejší, tak odstředivá síla by překonala sílu gravitační, což by hvězdu roztrhalo. Kvůli jejímu velčitému tvaru mají také póly hvězdy o něco vyšší teplotu než rovník. Konkrétně póly mají teplotu až 10 000 stupňů Celsia, zatímco rovník má teplotu pouze 8 000 stupňů Celsia. Předpokládá se také, že okolo Vegy obíhá planeta o velikosti Jupiteru s obrovskou teplotou až 3000 stupňů Celsia. Přítomnost planety ovšem nebyla potvrzena. Pokud jste viděli naše video o polárce, tak víte, že polárka se nachází velice blízko nebeského pólu a tedy z pohledu ze Země se nachází pořád na stejném místě na obloze. Jenomže kvůli precesi zemské osy se za několik tisíc let polárka od pólu vzdálí a už nebude ukazovat přesně na sever. A roku 14 000 bude blízko nebeského pólu právě Vega.